Čau, jsme zpátku dalšího semifinálového utkání České extraligy mezi Spartou Praha a Oceláři Střince. A bude to zápas, který v Reálu včera se hrál, myslím, že to bylo pátý utkání, a Třinec vyhrál po napínovém závěru 3-2. Ujel se stejného vedení v celé sérii, no a já se pokusím tenhle zápas zahrát. Budu hrát systémem split game, to znamená, první třetinu budu hrát za Spartu, druhou třetinu za Třinec, a teď teda Třinec měl velký šance. No a ve třetí třetině budu hrát za ten tým, který bude prohrávat, a za něj budu hrát až do konce, takže snad to bude napínavý. Pojďme do hry. Bohužel Hrba se zachytil přidávku, a konec na podruhý se mu to povedlo. A další třeba! A Jaroslav Hlinka poprvé provětral brankáře Šimona Hrubce, který je tady v té hře v bráně Třince. V další bráně je Rastislav Staňa, který ve skutečnosti už bohužel tuhle sezonu nehraje kvůli nějakým zdravotním problémům, jak jsem četl. Takže ta se soupiska je trošinku neaktuální z naší strany, ale nevadí, snad co povede, a Galvas bohužel! Než jsem to stačil doříct, tak Staňa kapituluje poprvé v tomhle utkání. Lukáš Galvas poslal krásnou střelu po ledu mezi betony, Staňa na to nedošáhnul a bohužel Třinec se tady dostává do vedení, i když já bych teď měl být nestranej, protože budu hrát za oba týmy, takže nemůžu říkat bohužel, ale budu říkat jenom, že Třinec se dostal do vedení, protože v druhý třetině, jak jsem říkal, budu hrát za Třinec, takže dneska to bude, doufám, napínavý zápas. Sparta tady musí znovu začít útočit. Junior Minger tam hezky krouží, dostal se do útočí třetině, vyslal střelu na Hrubce, ale ten byl připravený, Nosek podél mantidlu rozehrává, tam je Dravecký, ale Kumsát ho krásně zastavil a Kumsát může se dostat ke střele, no a zkoušel to zase mezi betony, ale tentokrát Hrubec nepustil tu střelu za svý záda. Takže máme odehráno 6 minut první třetiny, prohráváme 1-0, respektive Sparta prohrává 1-0. A navazování není single proti Polanskému. Tak, třinecký hráč úspěšnější navazování. A Lukáš Žejdl zahajuje další útok třineckých ocelářů. Nahazují podle mantinelu, tam je Polášek, výborně, Klimek. A Klimek má docela rychlost, může dopředu. Stále Klimek, no, vystřelil, ale brankář vůbec to zlikvidoval betonem. Teď jsou boju mantinelu. A Polanský už u puku rozhrává na Kaňu, ten si myslím, že už taky v Třinci nehraje, možná se pletu. Cinciala, jestli si takhle vyslovuje, fakt nevím. A pozor teď, další šance Třince, a teď výtečně naši hráči zablokovali tu střelu. No a Klimek může zkusit vystřelit na soupeřovou bránu, Klimek stále drží kotouč, Klimek mířil vedle. A tak jde o mantinelu, au, ale Rolínek ho tam, a bohužel, Rolínek ho tam nedovoleně narazil na mantinel a jde do konce utkání ven. Tak to je velká ztráta pro Spartu, kapitán týmu. Byl vyloučený, oslabil svůj tým. Mně se teda nezdálo, že to bylo úplně, no, že by to bylo něco nedovoleného, ale v téhle hře bohužel občas rozhodčí vylučuje tvrdě než ve skutečnosti, nebo tvrději se než ve skutečnosti. Takže Sparta má před sebou 5minutový oslabení a to bude hodně těžký pro Spartu. Polášek možná nevyhodil, Růžička u kotouče a další střela zblokovaná před bránou. Ještě Růžička, Krebs ho zkoušel výtečně teď. Staňa, Galvas, dal si třeba Růžička, zase výtečný Staňův zákrok. Sabolič a Pech může alespoň ušetřit pár sekund. Já zkusím takhle věc zpátky. A Pech, a teď by to chtělo vyhodit kotouč. Stále Pech, oho, tak teď mě tam Třinec trošku dostihl. Pozor teď na tuhle šanci soupeře. Galva zlíří, ještě Krebs. Výtečně teď Staňa. A už máme kotouč mist, na to už ho dostaneme pryč. Sabolič, Pech. Pech alespoň vystřel. Ne, byl tam v klubku rudej hráčů, takže nedostal se k zakončení. Ale ušetřili jsme už minutu a půl s tím přesilovky. Růžička. Stále Růža. Růžička naštěstí vedle. Krebs. Teraz toho se zamyká, ten třineckej zámek. Nepříjemná střela. Až na podruhý Staně musel zachytit. Tak a Piskáček vyhazuje. Tak Sparta tím mezi tím vystřídá. Hrubec rozehrává, no a udělal docela chybu, Hrubec málem zaplatil za tohle nepřesnou rozehrávku, škoda, že jsem to dokázal využít. Pozor, Dravecký, Dravecký je skáklička, Dravecký a bohužel míří přesně a dává na 2-0. Třinec tedy se dostává do dvojgólového vedení a bohužel ještě 2,5 minuty se Sparta bude muset bránit, protože v případě těch 5minutových trestů se přesilovka nepřerušuje. Tady podívejte se na tuhle akci. Piskáček obránce si myslel, že tam bude přihrávka na Polanského na druhou stranu, ale opravdu Dravecký trošku zaskočil jak brankáře, tak Piskáčka, tak a vystřelil z toho místa místo přihrávky, no a překonal ho. Nevadí, Sparta musí hrát dál, hezký obranej zákrok a pojďme
vyhodit kotouč, tak a dobrý, Sabolič má puk. Sabolič, čekáš mu tam někdo najede, stále Sabolič. Marinka, Marinka, oh, váhal trošku s dávkou a Orsava, nebo kdo to bylo, zastavil, pozor na Polanského, Polášek ho stíhá, Polanský, nakonec se dostal k backendový střele, ale Staňa si to pohlídal. Marinka, dopředu na Pecha a Pech, může ještě minutě a půl sebe bránit, tak doufám, že to už Sparta ubrání. Pech to zkouší přidávka, přebrán na Saboliče, ale Nosek tam byla v poslední chvíli včas. Orsava, Polanský, Polanský čeká, až se mu sformuje ta přesilovková forma se Orsava. Polanský zabrán zase na Orsavu, zase zámeček se tam zamyká, pozor, uf, tahle přidávka naštěstí nebyla zachycená. Ještě střela od modrý čáry, krásně teď Staňa. Ještě na mise Žákce a Polanský tentokrát dává třetí gol Třince a bohužel ze Spartou to nevypadá úplně dobře. Ale tady to musíme přiznat, byla krásná kombinace Třince. Totálně vyšachoval naši obranu, kolik tam byli sami tři hráči před naším brankářem, obránci byli někde buchví kde. A Jiří Polanský tedy dává tenhle třetí gol a už jenom 36 sekund zbývá v naším oslabení, takže doufám, že už to přežijeme. Přibyl, byl tvrdě zastavený. No a Třinec je opět dopředu, Hrňa. Stane se mu vypíchnout kotouč, Hrňa ho stále drží, povedl se mu přihrát. Další nebezpečná situace, ale Staňa tentokrát si to pohlídal. Nosek, Hrňa, přidává na Galva se, to byla jeho dělovka a tentokrát bude hrát přesilovku, naštěstí mi, už jsem se lekl. A jeden z třineckých hráčů půjde ven. Pojďme se podívat, co se tam stalo. Krebs tam sekl, to vypadá. Jo, Kamil Krebs půjde ven. No a máme šanci tedy něco udělat s výsledkem, trošinku korigovat ten nepříznivý stav. Jaroslav Hrinka navazování proti Polanskému. A uspěli jsme, tam je Barinka, Polášek a Dravecký zblokoval jeho dělovku, nakonec se dostal ke kotouči. Pozor, Polanský versus Barinka, ale Barinka trošinku udělal chybu. Naštěstí napravil, vypíchla poslední chvíli ten kotouč. No a Jaroslav Hlinka jde dopředu. Stále Hlinka zkouší to sám a jeho dělovka. Hrubec nebyl úplně jistý zákrok, ale za chvíli konec přerušil hru. Takže se bude vazovat v obrané třetině Třince. Opět Jaroslav Hlinka na vazování proti Polanskému. Tentokrát hráči Třince úspěšnější a se vyhazuje kotouč až do naší obrané třetiny. Takže musíme znova rozjet naši přesilovkou akci, ale tak tohle ne. Takhle se Sparta nedostane do šance, když bude dávat zakázaný uvolnění vlastní přesilovce. Tak, znova. Znova Jaroslav Linka, tentokrát zda se neúspěšný a pola z toho málem šance pro soupeře. Šestý zblokovaná střela a Buchtele může dopředu. Linka to zkouší na prostředku, stále Linka, ale přes střílače ještě Buchtele má kotouč. Buchtele se balu a Kumstad snižuje na 3-1, využíváme přesilovou hru. A vrací se Sparta trošinku tedy do zápasu. Přece jenom, už je to rozdíl jenom dvou gólů v uvozovkách a to už je trošku hratelnější než ten třígólový rozdíl. Je to byla krásná přidávka v předbranu, která naštěstí nebyla zblokovaná. No a Petr Kumstá to měl krásně na první střelu, trefil to nádherně. Tak mám velkou radost, Volek na vazování proti Krebsovi. Zbývá 3 minuty do konce první třetiny, pak si vyměním strany, pak budu hrát druhý třetině za Třinec a uvidím, jak mi to půjde. Volek. Stále Volek. Ale zkouší přidávat zase přebránu a tentokrát tam byl Hrubec, Procházka, ale ještě drží kotouč, ale špatně přidál, Hrňa tam byl. A Krebs u kotouče, zavaží kotouč na stranu kluziště, stále Krebs, Krebs a dělovka od z první rány, ale naštěstí Staňa jí zlikvidoval, Revaj. Zkusí ještě něco, myslím, v poslední sekundách první třetiny, Pani Revaj, no, tak dlouho držel kotouč, až ho tam Růžička nebo kdo odzbrojil. Pozor ještě na Hrňun, hlavně nedostat gól, teď do šatny, a výborně zblokovaná střela. Konec první třetiny. Sparta zatím nemůže být úplně spokojená s výsledkem, prohrává 3-1, hlavně díky tomu oslabení 5-minutovýmu. No a já udělám to, co jsem avizoval, na druhou třetinu budu hrát za Třinec a v třetí třetině budu hrát za ten tým, který bude prohrávat. Tak, takže přehodím strany. Tady tomu formátu já říkám split game, nevím, jestli jsem ho vymyslel já, už jsem takhle jeden zápas hrál. Byla na to docela dobrý reakce od vás, tak jsem si řekl, že to zkusím i dneska. Takže Krebs navazování, fanoušci Třince teď můžou fandit. Růžička, hezká střela, ale brankář Staňa byl připravený. Pozor na Spartu, přibyl. Buchtele, Krebs ho tam atakuje, Buchtele jenom nahazuje ještě, ale Galvas tam bude. Krásně,
Eminger, pozor na situaci mezi naší bránou. Vítečně, naštěstí střela šla vedle. Štefan Růžička zakládá útok Třince. Tak, Růžička stále si se s problémama, ale drží puk. Stále Růžička. No, hezká akce, ale teda tady ta přihrávka šla úplně mimo, ale pozor teď na Jaroslava Hlinku, který se dostává do breaku. Jaroslav Hlinka, bohužel je snížena na rozdíl jednoho gólu. Tak tohle mě mrzí. Bohužel tam byla na počátku ta Růžičkova chyba v útočním pásmu, kdy nepřesně přihrál, puk se dostal k soupeři a ten vyslal dopředu do breaku Jaroslava Hlinku, našeho obránce už se nestihli vrátit a podívejte se, Hlinka je natolik kvalitní hráč, že takovýhle akci málo kdy nepromění, no a už je zase o co hrát. Samozřejmě já za Třinec budu se snažit dát gól, aby jsme se dostali do zase dvougólového rozdílu, uvidíme, jestli se to podaří. Foltín dostal se mezi čtyřma hráčema, ale nakonec to Sparta zastavila. Kumstát musíme se opět stáhnout do naší obrané třetiny. Kumstát dokázal jenom nahodit kotouč. Stále Petr Kumstát, ale hezky jsme zastavili. Foltín teď napravil svoji chybku. Dravecký zkouší to po straně Kluziště. Nakonec ještě Plíhal se tam dostal na chvilku kotouči, ale docela dobře hraje v obraně Sparta teď. Oh, tak Pech nakonec vybojoval ten kotouč po sérii osobních soubojů. Kumstát, puf, a offside naštěstí. Takže vazovat se budeme naši modré čáry. Polanský proti Volkovi. Pojďme na to. Polanský nevybojoval ten kotouč, Minger nahazuje. Galva se tam musí tedy vydat. Cinciala, úplně zastavený, naštěstí Polanský se zmocnil kotouče. Ještě Polanský zkouší kličku, ale ta střela byla zblokovaná. Škoda. Revaj. Stárný Revaj. A naštěstí jsme taky dokázali zastavit tohle nadějního slovenského mladíka. Plutká střela. Bohužel brankář Staňa tentokrát nepustil na svý záda. Tuhle tu střelu. Mikuš za bránou soupeře. Mikuš má trošinku problémy. Jo, tam kotouč prostě nemůže vypíchnout. Mikuš až teď se dostává z poza vlastní brány. Rozehrává dlouhou přidávku na Volka. Volek podél mantinelu, ale tam bude Galvás. Nebude, sakra. Cinciala, fakt nevím, jak se vyslovuje. Pozor! Linhard naštěstí a Štefan Růžička jde dopředu. Růžička, zkouší přidat před bránu, Cinciala krásná střela, to byla snad tyčka, nejsem si jistý. Ještě Krebs to zkouší, ne. Klimek. Stále Klimek u kotouče, jeho spoluhráč ale střídají, Klimek tam je sám, ale už mu tam najíždějí. Sabolič před naší bránou, vítečně Šimon Hrubec. Tak, teď zase Sparta trošku zahrozila. Tak, ale chtělo by to víc střílet na soupeřovou bránu, sice jenom chtělo by to vytvořit zase dvojgólovej náskok, že Plíhal bohužel neuspěl na vazování. Výborně Orsava a dopředu může Plíhal. Plíhal jde na bránu, Plíhal, blafa, gól, 4-2. Tady byla zase trošinku ta chyba NHL 15, když jede jeden hráč proti jednomu obránci, tak ten obránce nevím proč, uhne úplně na stranu. A tady to přesně Polášek udělal, podívejte se, Polášek to místo, aby atakoval Plíhala, tak stamenu koukal, jak Plíhal udělal malou kličku, no, ale já vám samozřejmě teď můžu mít radost, že jsem tohle tu šanci využil a že Třinec se dostal opět do dvougolového vedení. Pozor ale na Spartu, Kumstát posledních 5 minut druhé třetiny. Stále Kumstát a nahozí na bránu a Daniel Rákos už je u puku. Rákos, zkoušel kličku, ale tvrdě narazil na spartianskou hradbu, no a je tady offside, takže se bude vazovat u spartianský modrý čáry. Tak já se nastavím trošku větší pressure, tlak a agresivitu. Přibyl, vypíchli se mu kotouč, ne, nepovedlo se to a pozor Hlinka, teď s Buchtelem v naší obrané třetině. Buchtele, nakonec zastavený tvrdě, hezky, ano, nakonec musíme hrát. Růžička rozdělá na Krebse, dává na Hrňu. Krebs, backendová střela, ale bohužel neúspěšná ještě Růžička. Růžička zkoušel to tam nahrát před bránou, bohužel ta přidávka byla zblokovaná. Poslední minuta druhé třetiny, Štefan Růžička u kotouče, Foltín. Hrňa, váhal ze střelou a nakonec ho tam jeden z hráčů Sparty zastavil. No ale jsou tady poslední sekundy druhé třetiny, pozor ještě na spartianskou akci, no a vypadá to tedy, že v třetí třetině je a do konce zápasu budu hrát za Spartu, protože po druhé třetině prohrává 4-2 a jak jsem avizoval, tedy v třetí třetině budu hrát za ten tým, který prohrává a případně, kdyby náhodou bylo prodloužení, tak u toho týmu zůstanu. Takže vracím se do Spartu, takže teď spartianský fandové zase budou moc mi držet palce chvíli. A budu tedy doufat teď z pohledu Sparty, že ten dvojgólovej náskok
co nejdřív dokážu nějakým způsobem snížit, třeba na rozdíl jedního gólu, a uvidí se. Takže Barinka, pojďme dopředu, Buchtele. Linka, Linka, dokázal ještě Hlinka to zkoušel. A držíme ještě pásmo výborně, ale ta přihrávka tentokrát už zastavil Růžička. Pozor na Krebse. Hrbazota brání, Krebs ještě ale drží kotouč. A víte, že tam se vrátil Buchtele. A Sabolič může dopředu. Má tam docela místo, ale nakonec se to znovu přihrávku Buchtele. Krásná přihrávka od Saboliče na Buchteleho. Ten tam byl úplně sám před Hrubcem, ale bohužel ta střela nebyla úplně přesně namířená, takže nic z toho nebylo. Na ledě náš druhý útok plíhal Dravecký s Orsavou proti Pechovi, Kumsátovi a Savoličovi. Výborně vyhráli se na Mikuš to zkoušel, ale brankář Trubec vyrazil do rohu kluziště, ale ještě držíme kotouč za bránu soupeře. Pech zkoušel to na Saboliče, škoda, tam přidávka byla moc prudká. Plíhal už i u puku. Akce Třince, znova Třinec rozhrává útočnou akci Orsava, ale tvrdě jsme ho zastavili. Kumsát a pozor, nepřesná přidávka, plíhal. Teď výtečně Rostě Staňa. Kumsát. Dopředu je Pech. Stále Pech čeká na... Už tam najde někdo ze spoluhráčů. Ještě Sabolič. A dělovka od modrý, bohužel zbloková. Tam někdo zlomil hokejku, jo. A pozor, Dravecký. Teď je to 2-1. Ale Dravecký nespěchá do útoční třetiny. Píhal. Já tam atakuju dvouma hráčem. A Dravecký ještě u puku. Naštěstí zblokovaný. Blokovaná střela Mikušem. A Volek může dopředu. Volek. No, Volek se zažbránil, ještě Procházka, 4-3, tak tohle byla krásná kombinace, Martin Procházka dokázal překonat brankáře Hrubce, takovou dorážkou backendovou, tak tohle byla ovšem ohromná, krásná akce si myslím. Skvělou práci tam odvedl Dominik Volek, který jsem natlačil před bránu, dokázal vystřelit, Hrubec odrazil tu střelu a Procházka skoro z nulového úhlu dokázal i přes bránícího Plíhala backendovou střelou zavěsit. Nebo dát pod víko ten puk a překonat brankáře Hrubce a dal důležitý kontaktní gól pro Spartu, protože Spartě zbývá asi 11 minut třetí třetině na to, aby vyrovnala. No a uvidíme, jestli se to podaří, nebo jestli Třinec naopak zvýší opět na rozdíl dvou gólu. Takže pojďme do hry. Galvasu kotouče, Růžička, tam je Linhardt a Třinec jde opět do útoku. Třinec samozřejmě nebude hrát asi moc obraně, bude se snažit naopak spíš dát hodně gólů a znovu se dostat do toho dvougólového vedení. Jdeme na to. Hlinka, stále Hlinka, škoda, zastavil ho Galvas, Cetáno, a pozor na Štefana Růžičku, Růžička má u kotouče a Krebs to zkoušel backendem, naštěstí Staňa předvedl dobrý zákrok po delší době, Buchtele, stále Buchtele, oh, teď tam vypíchl Linhardt kotouč a Buchtele udělal zbytečný faul, tak takhle ne, když potřebujeme vyrovnat, tak nemůžeme faulovat v útočný třetí a navíc, takže bohužel tady další oslabení pro Spartu. Takže Pech proti Polanskému, Polanský úspěšnější, Dravecký u kotouče. Pozor, přidávka před bránku, Polanský, ještě jeden pokus. A teď naštěstí Staňa, ještě jedna střela, uf. A vyhození puku, ale spíš do neutrálního pásma, takže může se hluku oddechnout. Orsava nahazuje kotouč podél mantinelu, tam by mohl být Pech, ale jo, Pech tam Draveckého poslal k ledu. Pojďme dopředu, Sabolič. Stále Sabolič. Sabolič a jeho dělovka, bohužel vedle umístěná, Dravecký už rozdělává k Třince, ale hezky jsme obrali Polanského a můžeme ušetřit pár sekund. Tak, u kotouče už jsou hráči Třince, ale pozor, Dravecký je tam mezi třema našima hráčema. Naštěstí ho dobře pokrýváme, Dravecký zaváží kotouč do naše brané třetiny, stále Dravecký. Pořád drží kotouč, že chce někomu dát, pozor, Orsava a zblokovaná střela, ještě Dravecký naštěstí vedle. Polanský vedle naší brány, Orsava, ty nás tam Třinec zamyká do zámečku, Kalvas, zblokovaná celá Barinka už může dopředu a alespoň tedy do zase neutrálního pásma vyhodil a už jsme plném počtu, což je dobrá zpráva, takže pojďme, tam mám střídání, tak, pojďme dopředu, přibyl, hoho, tak, byl tudy zastavený, ale pozor, teď se dostává Krebs do velký šance, Krebs naštěstí Stáňa nás opět zachránil. A opět Třinec, teď je na koni a zase faul, to snad ne. A bohužel, tak to mě mrzí. Sparta hraje nedisciplinovaně a já udělám jednu věc, já potřebuji alespoň teda timeout, protože potřebuji, aby si naši hráči trošku odpočinuli ty formace na oslabení.
No a trošinku si tedy hatíme šance na vyrovnání tím, že hrajeme nedisciplinovaně. Pozor, Foltín to zkoušel, Staně ale Výtečnej. A teď já už musím hrát dopředu, už nemůžu dát na vyhazování kotouče, takže pojďme to zkusit. A Robert Savulič zase těžce vedle, škoda. Krebs u kotouče, dlouhá přidávka na Hrňu. Stále Hrňa. A výborně přímo Saboličovi dá hrát, to bylo odstavený, nakonec Krebs vystřelil, napřekvapil Staňu, ten byl vlastně připravený. A Pech může dopředu, má docela rychlost, ale je tam sám, tentokrát ho obránce nepustil k brankáři. Takže už kotouče hráči Třince. Růžička, jsou tady zhruba 2 až 4 minuty před náma v třetí třetině. Musíme udělat všechno pro to, aby se vyrovnali, hlavně nedostat gól teď. Foltín, Linhardt, pozor, prudká střela a můžeme dopředu. Sabolič to zkouší, má tam jednoho obránce, Sabolič nakonec zase vedle, chyl Saboliči, ty bys měl trénovat trošku zmíření střel, ale ještě držíme kotouč, Sabolič nespracoval tu přidávku, škoda. Ale Sabolič ještě má kotouč, přibyl, netrefil ten puk, škoda. A už se plném počtu, no, ještě Barinka, gól! Michal Barinka se vyrovnává na 4-4 v poslední minutě třetí třetiny. Tak tohle neuvěřitelný finish. A Sparta se vrací do zápasu a tady to byla opravdu hezká akce. Měli jsme tam několik šancí, začalo to tou Saboličovou akcí, pak tam bylo obě zbrány, přibylo akce a Barinka se pak umodrý z Mostilku touče, najel mezik do mezik ruží, no a přesnou střelou překvapil brankáře Šimona Hrubce, no a Sparta tady vyrovnává na 4-4, tak to jsem teda opřímně nevěřil, že se podaří. Tak to je dobrá zpráva, no ale teď samozřejmě ještě minuta, tak hlavně nedostal zase gol. Takže teď pozor na další bránu, Eminger má kotouč, single, no, pojďme, Klimek. Tak co, vystřelíme ještě na bránu, Klimek, hezky ještě, Sabolič to zkouše, Klimek to znovu zkouší, Sabolič, ale už je tam špatný úhel a Hrubec pohlídal si tyhle ty šance, ale dostali jsme teď chuť střeleckou, přece jenom, když jsme dokázali smazat ten dokonce 3gólový rozdíl z první třetiny, tak si myslím, že už ten zápas může dopadnout i dobře. Tak, nahození od modrý čáry, Hlinka bohužel nezachytil kotouč, Krebs tam je. Stále Krebs, ale nepřesná přidávka, nebo zblokovaná spíš a Růžička byl v offsideu. Posledních 30 sekund třetí třetiny, uvidíme tady, možná se bude prodlužovat. Jelikož já hraju to klasické jako exhibici, tak tady budu mít 5minutový prodloužení a pak případně nájezdy, tak uvidíme, jak to dopadne. Lidl, tak pojďme, přibyl. Stále přibyl, no! Přibyl dostal se do šance, zkoušel jsem to backendem, ale Hrubec nechal nachytat. A Žejdl už má opět kotouč, zakládá akci Třince. Polanský. Polanský, jo, hezky tam Mikuš atakoval. A možná ještě vystřelíme Hlinka. No, Hlinka přidávka přibyla, no tak teď Hrubec likvidoval sekundu před koncem totální gólovou šanci. A jenom díky němu si myslím teď, že je Třinec ještě ve hře. Podívejte se, má střeleckou přehou 25-19, ale myslím si, že v té třetí třetině jsme ho přehráli. No a je tady prodloužení 5minutový, tak uvidíme, jestli se mi podaří. Galvas u kotouče a hraje se tedy 4-4. Stále Galvas, přilávka přebránu a Růžičku a teď výtečně Rostě Staňa. Hlinka, Jaroslav Hlinka, čekáš na spoluhráče, tam najedou do nějakých hezkých střeleckých pozic. Škoda, ta přidávka byla moc prudká, takže puk jsme odevzdali soupeři. Krebs, stále Krebs, no, hezká klička, výtečně Staňa. Tak pojďme dopředu, Hlinka. Hlinka na Mikuše, tam je Kumstá, dává na Hlinku, ale toho zastavil Galvas. A opravdu teď Třinec si dává velký pozor, aby jsme se nedostali do šance. Štefan Růžička, opět krouží v naší obraně třetině. Pozor, Krebs, výtečně Staňa zase. Tak teď je Třinec trošku aktivnější v tom prodloužení. Ale teď Mikuš a trefil přímo brankáře Hrubce. Hravecký. Ještě minuta a půl prodloužení zbývá. Píhal a nepřesná přihrávka, takže nevím, kam vyběhl Hrubec teď. Linhardt, ale tam byl, ale hezky jsme ho zastavili, naštěstí čistě. Buchtele má kotouč. Buchtele, ještě drží puk. Stále Buchtele, ale nakonec ho tam zastavil jeden z hráčů Třince. Plíhal. A oplatili jsme Třinci, vzali jsme mu kotouč. Pech. Pech to zkouší sám, Pech vystřelil a Hrubec do náruče likviduje tohle šanci, poslední minuta zbývá. Tak uvidíme, jestli se rozhodne prodloužení, nebo jestli se nakonec pojedou nájezdy. Který, jak víte, mi jdou tak na půl, někdy jo, někdy ne. Tak, krásná jilovka zbloková, Relaj, ale zase zblokovaný Krebsem. Růžička, stále Růžička.
Znám hezky, dostal ke Kotouši Růžička, pozor, Krebs a výtečně, Staňa opět nás zachránil. Mikuš se srazil a pozor, Růžička získal Kotouč od našich hráčů. Tak teď jsme dělali několik chyb, tak naštěstí jsme za to nemuseli zaplatit. No a že by nějaká šance našeho týmu. Přihrávka na přibyl a předudáno, ten byl ale pokrytej. Takže hráči Třince u Kotouče. Nosek. Stále Nosek. No, já ho nemůžu vzít, Kotouč, Nosek nakonec vystřelá to. To s přehledem likviduje Staňa. No a Kumstát ještě v posledních sekundách, tak co, vystřelíme, pojďte. Ale ne, takhle ne, takhle ne. Takhle štěstí máme puk stále my pod kontrolou. Přidávka na Kumstáta, škoda těsně vedle, plíhal za bránou soupeře, no a uvidíme ještě možná jedna šance, ne, zblokovaná střela a je tady konec prodloužení a bohužel, nebo bohu dík, nevím, se pojedou trestní střílení. No a buď teda zvědavý, jak se jim povede, jak se povede hlavně brankářům, takže první začíná Třinec, Krebs jede na Staňu a rozhodce prostřelil mezi betony a Staňa to pokryl. Tak, za nás pojede Jaroslav Hlinka, tak. Já zkusím blafák, ne, Hrubec to vystihl a vypíchl mi Kotouč. Takže za Třinec jede Hrňa. Hrňa našel střelu a nakonec střelil přímo do betonu Stani, takže s tím neměl problém. Tak Pech a já zkusím vystřelit. Takže Lukáš Pech, gól! Skvěle, tak brankář asi čekal kličku. Na Pech krásně na vyrážečku trefil Růžek branky. Tak teď Orsava musí dát. Jakub Orsava, oh, zkoušel to backendem a nedal, takže Sparta v tomhle našem přátelském utkání vítězí po napínavém souboji 3-2. Doufám, že se vám líbilo to, ta změna stran, bylo to trošinku, pravda, schizofrení, chvilku se fandili jednomu, chvilku druhému týmu, nicméně ve výsledku ten tým byl, ten zápas byl hodně napínavý, si myslím, vidíte hvězdy zápasu. Doufám, že se vám to tedy líbilo, mějte se a čau.